Dobrý podvečer, pane Štefec, já vás moc zdravím, jsem rád, že se opět uslyšíme. No a budeme si povídat o čem jiném, než o tom vaší odbornosti. Hned ze začátku. Já jsem se dočetl na zahraničních webech, že 24. června Ruská federace vyhlásila bezletovou zónu nad Černým mořem jako odpověď na ty neustále lítající, ty dlouhotrvající drony, co tam lítali, americké a anglické, které řídili tu palbu. Já jsem se o tom nikde u nás na mainstreamu nedočetl a od té doby jsem se nedočetl nikde, jak to dopadá, jestli to je v platnosti nebo jestli to není. Nemáte nějaké podrobnější informace? No tak pokud vím, tak Rusko Ruská federace nevyhlásila bezletovou zónu v tom smyslu, jak se to chápe, ale prohlásila, že bude hledat, respektive prohlásil to jak ministr obrany, tak Vladimír Putin prohlásili, že budou hledat cesty, jak to výrazně omezit tady ty lety. Tak já si nevím představit, jak... Zatím jakoby bezletová zóna tam určitě byla vyhlášena nad Černým mořem. Aha, takže to někdo tam napsal, a já jsem to četl na zahraničních webech, takže to někdo možná předběhl dobu. Tam se někdo předběhl dobu, možná se s tím počítá, ale zatím se to neřeší. Tak co by to znamenalo? Já jsem se totiž obával, že jakmile by se stala jedna věc, že by Ruská federace sestřelila nějaký ten řídící dron, nebo já nevím, jak se to tam všechno jmenují, ty letadla, tak že by to mohlo být jakoby vyhlášení války a že by to mohlo strhnout právě to, čeho se všichni obáváme. No to je to otázka, protože Severoatlantická smlouva říká celkem jednoznačně, že hovoří o napadení jako zemí, o napadení státu, signatářů. Ano, ano, ano. Ale je otázka, jak by to bylo vyloženo, tady to sestřelení nějakého toho stroje, protože konec konců druhá strana, respektive Spojené státy, se nikdy nerozpakovaly sestřelit komukoliv, cokoliv, kdekoliv. Čili je otázka, jak by to bylo v ten moment vyloženo. A fakt je to, že nějaký zatím střet Severoatlantická aliance s Ruskou federací si nemůže dovolit, nebo naopak může si ho dovolit stále méně a méně, abych pravdu řekl. Pokud by bývala chtěla Severoatlantická aliance napadnout Rusko, měla tak učinit zhruba před 3/4 rokem, což se nestalo a mezi tím se stala spousta dalších věcí, takže dneska je to podstatně obtížnější pro Severoatlantickou alianci. Z jakých důvodů? Spojené státy couvly, protože si uvědomují, že tamto riziko je obrovské. Nikdo ze Spojených státech nestojí o zničení území Spojených států tu válku vyhrotit až tak. Oni si uvědomují, že Rusko je nenapadne. Spojené státy rozhodně nezautočí jako první. A vlastně vyprovokovat něco, co by začalo prudce vlastně zvyšovat to riziko, že skutečně dojde k tomu, že se otevřou poklopy strategických raket a ty začnou z těch svých sil pomaloučku, polehoučku vyletovat směrem ke svým cílům, no, tak o to nestojí dneska nikdo. Spojené státy úplně nejméně, ačkoliv jsou samozřejmě vědí, že jsou v průšvihu, ale těm lidem, kteří tam jsou, ti také vědí, že ty Spojené státy by tohle to nevydržely. Jasně. No, ono to tak vypadá už tím, že tak podle mého laického názoru, proto se na to pás ptám odborníka, mně to připadá jako, že ta válka na té Ukrajině se pomalu chýlí ke konci, že se začne vyjednávat o příměří, eventuálně o nějakém diplomatickém řešení, protože už o tom hovoří i Zelenský, o tom, že mluvili o tom i ve Spojených státech, mluví se o tom častěji stále. Teď nedávno byl Viktor Orbán, mluvil o tom se Zelenským. Teď jsem se dočetl, že o tomto problému jede jednat do Moskvy s Putinem. Myslíte si, pane Štefec, že by to mohlo konečně vyjít k tomu, že by se přestali navzájem ty dva národy vybíjet? No,
Je totiž otázka, kdo si co pod čím představuje, protože respektive vedení Severoatlantické aliance v čele se Spojenými státy a vedení Evropské unie si to představuje asi tak, že se to zastaví tak, jak to momentálně je. Rusko kývne na nějaké příměří a začne obrovské lifrování zbraní a všeho možného na Ukrajinu, aniž by to bylo nějakým způsobem ohrožováno a likvidováno ze strany Ruska raketami hluboko v týlu. To je představa Severoatlantické aliance a je to představa Evropské unie. Představa Ruska to rozhodně není Ruské federace. Není to ani představa Číny a ani jiných zúčastněných aktérů, které vlastně to Rusko může považovat za svoje spojence. Protože je jasné, že to je pro budoucnost doutnající požár, který vlastně je neuhasitelný prakticky. Čili pokud tady dojde k nějakému diplomatickému řešení, tak zcela jednoznačně to bude znamenat dneska minimálně ty čtyři oblasti Ukrajiny jako čtyři nové republiky Ruské federace, rusofoní samozřejmě. Bude to znamenat volný odchod lidí, kteří budou mít zájem do nich odejít z území jako Ukrajiny, který budou chtít přejít sem, tak bez jakýhokoliv problému. Zbytek Ukrajiny se bude muset vzdát jakýchkoliv ambicí stát se pro budoucno členem Severoatlantické aliance a pravděpodobně i Evropské unie. Samozřejmě je tam obrovský problém s tím, že ten zbytek Ukrajiny bude muset splácet svoje dluhy, které jsou naprosto neskutečné. A ta Ukrajina nemá šanci, zvlášť současné skladby, je splatit. Bude se jednat o návratu Ukrajinců, kteří jsou po Evropě rozházeni, bude se muset jednat o tom, že se vrátí na Ukrajinu. Bude se tam muset řešit úplně jiný systém řízení toho státu, protože to je totální katastrofa, to, co tam v současné době je. No, je to, diplomatické řešení, ano, ale jaké? Tak, to je moje další otázka. Už jsme to tady zažili, Minsk 1, Minsk 2, a zatím, co se Rusové řídili podle těch dohod z Minsku, tak Evropská unie, NATO a další státy tam lifrovali na Ukrajinu zbraně, aby v podstatě byli rovnocenným protivníkem. Proto se, to znamená, že to řekla i sama Merkelová, se přiznala předtím, než odešla z funkce, nebo těsně potom, co odešla z funkce, že Minské dohody byly v podstatě jenom na to, aby se mohla Ukrajina připravit lépe na válku. Takže není tyhle ty snahy, projevil o tom Erdogan, že by to mohl vyjednávat Viktor Orbán, Čína, tak není něco podobného o tom příměří zase, jako byl Minsk 1 i Minsk 2, kdy Rusové přestali tedy válčit, přestali střílet a oni začali vyzbrojovat a dozbrojovat. No, to teď jsem o tom mluvil. No právě. Rusko nepřistoupí na jakýkoliv mír, který bude vyjednávat Evropská unie. Evropské unii nevěří. A priori a má na to plné právo, protože my jsme mu nikdy nic dobrýho neudělali, naopak. Ano. To je první věc. Druhá věc, samozřejmě, ten mír, tady totiž oni si uvědomují, jako my jako Západ si uvědomujeme, že prohráváme. Nejde totiž jenom o tu vojenskou složku. Jedná se o ekonomiku, protože my sice máme velké řeči, máme představu o tom, že máme mohutné armády, že za námi stojí Severoatlantická aliance jako celek, že je tedy nějaký bojeschopný systém, který je schopen vést dlouhodobě válku na rozsáhlých územích a nasazovat tam prostě miliony lidí. Není, nejsme. Nemáme na to peníze, nemáme na to vycvičené lidi, ani nemáme na to ani zbraně. Konkrétně Česká republika se zbavila prakticky 50% tanků, naprosté většiny vrtulníků, s tím samozřejmě spousty dalších dělostřeleckých systémů, munice a tak dále. A místo toho nakupuje 10x předražené mrňavé drony, které na té Ukrajině, když se nasadí, jo, tak pokud by se nasadili, tak vydrží ten dron řádově
já nevím, ta zásoba armády České republiky by vydržela tak den. Jo, a my za to dáváme neskutečný peníze. No to je taky ano. A to je naprosto nesmyslné. To, co se v současné době děje v rámci České republiky, tak vlastně je to jenom rozkrádání státních peněz a zbraní a munice. Protože tady je jedna zajímavá věc. Naše vláda dospěla k názoru, že ona je majitelem vlastně armády, majitelem zbraní. Není to pravda. Majitelem armády je český stát a vláda není stát. Možná ho může reprezentovat na politické úrovni a může řešit například odprodeje nebo nákupy zbraní, ano, ale v tom smyslu, že musí zajišťovat, aby stát, armáda státu plnila svoje zákonné požadavky. A zákonné požadavky jsou jednoznačně dané, že armáda České republiky se má připravovat na obranu území České republiky. Je to dané zákonem. No, vím. A samozřejmě, když vláda se rozhodne a odešle zbraně do zahraničí a v době, kdy neskutečně letí nahoru cena zbraní, munice a všeho, začne nakupovat tyto zbraně nové místo těch, co poslala ven, které byly bojeschopné, respektive mohly by být bojeschopné, kdyby se o ně staral ten stát, respektive ministerstvo obrany pořádně, jako řádný hospodář, což je věc náčelníka generálního štábu. Takže jestliže ty zbraně byly poškozené nebo byly nebojeschopné, to, co se posílalo, jak se občas tvrdí, no tak to je nesmysl. To je věc, jde to za náčelníkem generálního štábu a ten měl zajišťovat bojeschopnost těch zbraní. Takže v současné době armáda České republiky je bez zbraní, je odzbrojená v podstatě, je nebojeschopná a není schopna bránit Českou republiku díky tomu. No a to, co tady probíhá, to znamená ten válečný konflikt na té Ukrajině. Problém je v tom, že my sice tvrdíme, pan premiér tvrdí, že Česká republika je ve válce, tvrdí to náčelník generálního štábu, tvrdí to i ten, jak se jmenuje, ten je Foltín, což je ten šéf pro tu strategickou komunikaci, to je figurka neskutečná. Ano, ano, ano. Tak ten také tvrdí, že jsme ve válce, paní Černochová tvrdí, že jsme ve válce, ale my ve válce nejsme, protože jsme nikomu nevyhlásili válku, nikdo nevyhlásil válku nám. My sami jsme vyhlásili válku, že jsme prostě ve válce s Ruskem a pod touhle vylhanou jaksi záminkou se zbavujeme všeho možného obrany schopnosti státu a já nevím, odcházejí tam i Češi tam umírají a tak dále. To je pravda, protože tam jsou vlastně i Češi jako žoldáci tam bojují samozřejmě. Ale problém je v tom, že my jako stát se nepřipravujeme na jakoukoliv hrozbu, která by se nám tady mohla objevit regulérně. To znamená, nikde se nechystají žádné kryty, nechystají se zásoby potravin nebo já nevím čehokoliv možného. Tady se jenom lže o tom, jak jsme ve válce, jak se na všechno připravujeme, nic se neděje. A na té Ukrajině tam to pomaloučku, plhoučku se skutečně blíží ke konci. Je to víceméně zřejmé, i když samozřejmě je tam jasně vidět, že ten Západ, jako my, se snažíme znova s tím Ruskem vydrbat, ale já si myslím, že tentokrát se to nepovede. Že to Rusko se samozřejmě významně poučilo. Oni počítali tak nějak s tím, že my budeme držet ty smlouvy, budeme, že to nebudou jenom cáry papíru, ale my jsme neukázali, že bychom byli čestní. My spíš jsme lhali a to Rusko bohužel na to muselo reagovat celkem logicky tím, že nám dneska už nevěří. Takže pokud se tam bude řešit nějaký mír, nějaká mírová dohoda, nebude to ve stylu rozdělení tamhle těch dvou Koreí na severní a jižní, protože to pořád zakládá podmínky pro vznik konfliktu v této oblasti. A Rusko to nechce. Rusku se podařilo ustabilizovat, ono postupuje jak na tom poli válečném, nebagatelně podotýkám dneska už, tak postupuje na poli ekonomickém, protože Rusko patří, myslím, je na čtvrtém místě ve světě vlastně v síle ekonomiky.
v růstu, v rychlosti růstu ekonomiky. Rusko má všechny možné zdroje všeho možného, které Evropě chybí, a Evropa pomalu nemá kam sáhnout, protože ten takzvaný globální jih, to znamená Afrika a samozřejmě Asie, ale i ta víceméně Jižní Amerika, teď oni s náma taky přestávají mluvit, protože ta Evropa, evropské státy a Spojené státy se chovali k těmto zemím velice ošklivě, ať už jako koloniální mocnosti nebo neokoloniální mocnosti, když vlastně se tam nakupovalo, za pusu se tam nakupovaly suroviny, které potom ty firmy, které to tam nakupovaly, prodávaly vlastně na dalších trzích za 100násobek cen, co se nakupovaly tam. A teď tam najednou přišli Číňané, přišli Rusové a nabízejí úplně jiné podmínky, úplně jiná pravidla hry. Takže jim se to samozřejmě líbí. Takže to Rusko vítězí jak na tom poli válečném, tak na poli ekonomickém, ale vítězí i na poli politickém. Hmm. Protože sice tady byla obrovská akce v tom Švýcarsku, kdy se tam sešlo, já nevím, přes 90 zemí, ale nic se tam samozřejmě nedohodlo, protože mírové smlouvy se nedohadují, nebo jakékoliv smlouvy, mírové, válečné, se nedohadují na takovýchto šílených fórech, konferencích, které mají jenom ukázat, jak je někdo silný nebo slabý. Tahle konference naopak ukázala, že my jako Západ jsme slabí, a ukázala sílu těch zemí, které vlastně toho příkladu toho Ruska, Číny a dalších zemí, třeba toho BRICSu, přitažlivost, protože spousta zemí odmítla podepsat ten závěrečný akt, který de facto jenom deklaroval něco, co je dneska na úrovni science fiction. Smlouvy, mírová řešení se dojednávají na úrovni, nejprve na úrovni zpravodajských služeb zainteresovaných zemí. V tomhle případě to jsou Spojené státy a Ruská federace. A Británie. Protože Británie je hlavním hybatelem tohohle konfliktu. Ano, je. A takže to se dojednává na téhle úrovni. A pokud Trump bude chtít s tím něco udělat, pokud vyhraje ve volbách, nemusí, není to nezbytný, ale pokud vyhraje ve volbách a bude s tím chtít něco udělat, tak musí Britům říct, že tentokrát ne. Že ten, kdo tady se bude bavit s těma Rusama, budou oni. Hmm. A pokud Britové se chtějí zúčastnit, dobře, ale víceméně nebudou do toho rejpat. Jasně. Jo, takže tady je ten vývoj, je i ten, i na té politické úrovni. To Rusko dneska vítězí, že těch podporovatelů je tam spousta. A jak už jsem říkal, tady je vlastně nějaký obří akce, co tady svolává Zelenský, to je akorát provostudu, to jsou šaškárny. Protože, jak říkám, vente si, ať už si vezmu třeba Mnichovskou konferenci, ze které vzešel takzvaný Mnichovský diktát, který velmi dobře známe, my co známe trošku aspoň historii, děcka už se o tom asi ani učit nebudou. Asi ne. Takže Mnichovský diktát vzešel z konference, kde bylo zúčastněných, já nevím, 4 země plus 5. pozorovatel. A my jsme tam ani nebyli přizvaní k tomu, že jo? Ne. No, přesně tak to bylo. Tady bylo sice 90 zemí, ale nepozvali k tomu ani Rusko. Čína řekla, že tam takovýhle blbosti nemá čas. Jo, sice Indové tam poslali nějaký šmudlík, ale když si to vemete, nebyl tam ani americký prezident. Což bylo obrovský gesto, který jasně ukázalo, na jaký význam tomu přikládají právě třeba i ty Spojené státy. Takže v konečné fázi to vypadá tak, že to Rusko je obecně na postupu nejen na poli válečném, ale i na ostatních polích. Čína, o které se ještě před pár měsíci psalo, že Rusku přistřihne křidílka a že ona vlastně si netroufne jít proti tomu Západu, aby nepřišla o trhy. Ono se ukazuje, že ten Západ se bez té Číny absolutně neobejde, takže ta Čína jim akorát může nastrouhat mrkvičku a říct, helejte se, hoši. Takhle ne, protože my jsme ti, kteří tady ekonomicky v ekonomice tahají za ten delší kus provazu, nikoliv vy. Spojené státy si můžou vyskakovat možná trochu zatím, ale s námi, Evropa s náma nehne. Je to čistě váš boj a my si budeme dělat, co chceme. No a samozřejmě je tam i ten problém, o kterém jsem mluvil, už toho globálního jihu, zejména té Afriky, kde vlastně od toho pásma Sahelu se rozšířují na obě strany právě tady tyhle ty karýlka vlivu Ruska,
na, po té silové stránce v mnoha ohledech a vlivu Číny po ekonomické stránce. A tady v tomhle velmi úzce spolupracují. A začínají se tady objevovat i vojenské věci. Čína byla zdrženlivá dosud, poměrně významně. Nedodávala zbraně a tak dále, ale v poslední době se začínají velká čínská dopravní letadla objevovat čím dál častěji na ruských letištích. První věc. A druhá věc, byly otevřené nové železniční trasy mezi Čínou a Ruskem, takže i tady v této oblasti vlastně Západ ztrácí kontrolu nad tím děním vlastně na té druhé části světa, kde nevládne, já to, z toho si možná řeknu, že si z toho dělám trochu srandu, ale kde nevládne londýnská city, ale kde vládnou trošku jiná pravidla, která se stanovují mezi Čínou, Ruskou federací a ostatními zeměmi BRICS, která jsou dost odlišná. Takže ten vývoj vypadá asi takhle v současné době a je dost pravděpodobné, že my jako Západ se nám nezbyde nic jiného, než kývnout na určité podmínky, které ale nebude diktovat, protože s Kyjevem se dneska nikdo nebude bavit. Jo, tam je nelegitimní prezident, ačkoliv tam si našli nějakou kličku v ústavě, že jo, že je legitimní. Je tam, oni Rusové sami říkají, dobře, my se budeme bavit s vaším parlamentem, ale odmítáme se bavit se Zelenským jako s figurkou. A bude tam muset vzniknout nějaká platforma, teď se tam objevila ta zajímavá věc, jak tam přišli vlastně Ukrajinci s tím, že tam vzniká že tam byl nějaký převrat připravovaný, že tam vznikají nějaké protistátní skupiny, které hodlají svrhnout prezidenta Zelenského. Já bych se tomu nedivil, protože de facto proti Zelenskému oficiálně, když si vezmeme jejich interní průzkumy, tak se jim ta vláda, 47% Ukrajincům se ta vláda nelíbí, která tam vládne. Já si myslím, kdyby jsme šli neoficiálně, tak to bude daleko větší procento. V určitých skupinách obyvatelstva pravděpodobně to bude směrem na západ, to znamená směrem k polským hranicím, to bude lepší mít Zelenský, ale rozhodně čím dál na východ, tím je to horší. Protože vlastně ani lidi třeba v té Oděse se nijak netají tím, a tam to i veřejně zaznělo, že oni jenom vlastně čekají, až přijdou Rusové. Ano, taky jsem to četl. Ano. Takže ono to je, ta situace je tam hodně složitá a může tam skutečně dojít ke skokovým změnám, kdy v určité fázi Rusko řekne tak, protože tam to postupovalo. Nejdřív samozřejmě bylo to ještě před tím rokem 2014, byla snaha to nějak dojednat, pak došlo k tomu puči, že jo, to znamená, tam byl vlastně státní převrat, to znamená Majdán. To, co zbylo, když si to vezmete, tak ten zbytek těch republik plus de facto ten Krym, tak jsou dědicové toho předpřevratového, té předpřevratové Ukrajiny. Tam to je v podstatě to, co tam zůstalo jakoby věrné tomu původnímu systému prezidentskému. A Rusko pořád má někde toho Janukoviče zašitého s tím, že on by mohl teoreticky, protože on byl sice svržen, ale byl svržen v podstatě nelegálně, takže oni by mohli říct, hele, tady my tady máme prezidenta, který byl legálně zvolen a může dovládnout to svoje období pořád ještě. Ano, ano, on nebyl svržen legálně. Takže takhle to je, ano, momentálně. Ano. Ale teďka ale zase já jsem četl jednu věc, že teďka nové složení Evropského parlamentu tam už jednalo o tom, že by se mělo urychleně přijmout Ukrajina do Evropské unie a jsou tam přístupové rozhovory i do NATO. A já jsem si právě na to reagoval tehdy nějaký, nevím, jestli Medvěděv nebo někdo jiný, takže že jestliže se bude situace vyvíjet takhle, takže válka na Ukrajině skončí pouze totální kapitulací Ukrajiny. No to má pravdu, protože pokud se bude... Takhle, je prakticky jistý, že teď se s Ukrajinou o přistoupení
jednat do NATO určitě ne, tam se jednat nebude. A já si myslím ale, že naprostá většina, tohle, to jsou čistě politické proklamace vůči lidem na západě, vůči nám. Ale z hlediska mezinárodně právního a z hlediska tedy mezinárodní politiky je tam úplně jasné, že v momentě, že Ukrajina neplní absolutně žádnej, absolutně, ne, ani žádnej požadavek na zemi Evropskou unie. Vůbec žádnej. Ani ekonomicky, ani průmyslově, prostě nemá tu schopnost být členem Evropské unie, ani podle těch úplně nejprimitivnějších ukazatelů. Takže pokud bychom ji přijali do Evropské unie, tak by to muselo být nějaký území s velmi zvláštním statusem, protože by bylo nesmírně zadlužený a my bychom museli splácet ty dluhy. Hmm. A ty dluhy jsou povětšinou u amerických bank. Ano. Takže samozřejmě pro Spojené státy by to bylo velmi výhodné, protože celá Evropa by se skládala na dluh Ukrajiny. A já tomu rozumím, že Spojené státy se snaží tu Ukrajinu, respektive tu Evropskou unii, tady do toho naštimovat, do toho dokumentu. A má to svoji logiku, protože ten obří dluh oni nezvládají, to řekl konec konců naprosto otevřeně i šéf Fedu, myslím včera nebo kde. Nebo kdy. Jasně řekl, že se musí něco stát, že Spojené státy nezvládají svůj dluh. A že to tam spěje ke katastrofě. Čili oni potřebují něco takového jako Evropská unie, kterou by mohli po finanční stránce těžce dojít. Což by vyhovovalo i Británii, protože pro Británii je Evropská unie konkurence. No a tímhle způsobem, když se na to podíváme, tak ještě tady je totiž další věc, když se na to díváme přes tu ekonomiku. 1. srpna vyprší Ukrajině, nebo 31. července, vyprší Ukrajině splatnost dluhů, které nasekala, a věřitelé chtějí, aby začala platit. Zase říkám, je to přímo nebo nepřímo, jsou to americké banky většinou. No a co se stane? Tak zaprvé je to nůž na krk vedení Ukrajiny, aby se pochlapilo vojensky. Jenže na to momentálně Ukrajina nemá už. Nebo je to nůž na krk, aby se Ukrajina pokusila vytvořit něco jako nějakou černou labuť, která by vyprovokovala skutečně vstup Severoatlantické aliance, nebo minimálně toho společenství těch pěti ochotných, což kam patří i Česká republika, bohužel, aby vyprovokovala k tomu, že do té války vstoupíme mimo Severoatlantickou alianci. Ano, ano. Což je další věc a je to problém, protože v momentě, pokud by se v rámci zemí, který tvoří takzvané rozdělení toho Trojmoří, k tomu došlo, tak to je přesně ten problém toho východoevropského válčiště, kde by vůbec ani Spojeným státům a konec konců ani mnoha zemím západní Evropy, možná kromě Německa, který je k tomu hodně blízko, by nevadilo, kdyby tam se prováděly nějaký jaderný údery tady u nás a podobně. Jim to nevadí. Ano, protože by to nebylo u nich, ale u nás tady přesně. Nedotklo by se to jejich území nějak zásadně, tady by to bylo zničené a byly by peníze na obnovu a všechno zase. Takže to je další věc. No a konec konců ubyla by spousta hladových krků v Evropě. Ano, co je. Což je taky dost podstatná věc. Ano. A určitě by zaplesali i ochránci nebo takoví ti propagátoři Green Dealu, protože by tady, v podstatě by tady přestali prdět krávy, byla by tady, ubyla by spousta lidí, nejezdili by tu auta, takže ta Evropa by byla krásně zelená. Jo, potom. No, ona by byla spálená, ale pro ně by byla zelená. Tak, zezelenala by Evropa. Ubyly by i ty elektrárny, které tady dělají ten Binec, vypouštějí do vzduší a tak dále. Takže tohle by bylo celkem výhodné, i ten západ se na to zatím, západní část Evropy se na to dívá zatím pořád tímhletím prismatem, že my jsme naprosto postradatelná část Evropy a konec konců nějaká jaderná válka tady by jim možná něco tam zvedlo, nějakou radioaktivitu, spousta lidí by místních takových těch kučích by vymřeli na nějaké ty nemoci, rakoviny a podobně, ale ty bohatí, ty se tomu vyhnou, ty si někam odletějí a počkají,
jejich rodiny, až to tady poklesne, ta radiace, a zase to začnou tady zalidňovat a tak dále. Takže i tohle je varianta určitá toho vývoje, který tady je před námi. Není to nic veselýho. My jako Západ, bohužel, my jsme součástí toho Západu, jsme součástí Severoatlantické aliance, jsme součástí Evropské unie, takže se na těchto skopičinách podílíme a musíme se bohužel připravit, že tohle je náš osud budoucí, pravděpodobně. Takže to budeme sdílet s těmi státy koalice ochotných, budeme to sdílet samozřejmě v rámci, ať už tedy na té Ukrajině, anebo i na tom území toho východoevropského válčiště, budeme sdílet společný osud. A ten společný osud nevypadá zatím moc veselé. On to konec konců prezident Vučić vyjádřil víceméně otevřeně. Říkal, že s vysokou pravděpodobností během 3 měsíců, dneska už to je během 2 měsíců, dojde v Evropě k velké válce. A co je zajímavé, jak jste je nazval hejnost schopných nebo ochotných. Tak, koalice ochotných. No, tak já tomu říkám, že to je stádo. Tak to byly většinou, to mě zaujalo, státy bývalé Varšavské smlouvy. Ale ano, oni nás do toho tlačí, protože my jsme poražená strana. Ano, my jsme ti poražení. A bylo by paradoxem, víceméně byla by to taková historická ironie, a třeba Britové si v tom velice libují, kdyby my jako státy, které byly svého času velmi přátelské a podřízené vůči Sovětskému svazu, byly zničeny rukou Ruské federace, který je jeho nástupcem. Takže jim by se to celkem líbilo, historicky by to mělo svoji krásu samozřejmě, ale nám se to určitě líbit nebude. Teďka jsem taky četl kritický článek ve Velké Británii, že Velká Británie má v rozkladu svoji armádu, že vůbec nemůžou spoléhat na to, že by mohli někam jít do války, jak vyhrožujou někteří politici ze Spojeného království, protože oni mají plně funkčních jenom 5 tajfunů. Ty ostatní jsou buď v servisu, nebo mají nějaké poruchy. No já jsem si říkal, taková válečnická země a oni nemají pořádně v cajku letectvo? No, oni mají stejný problém i s námořnictvem, Britové. Je to víceméně dneska, to je problém celého toho v úvozovkách takzvaně vyspělého světa. My jsme si tady vychovávali, v podstatě jsme zlikvidovali školství inženýrské, střední školství a vysoké školství v oblasti technických věd, matematiky a podobně jsme si v podstatě zlikvidovali. Vychováváme tady spoustu politologů, sociologů, genderových sociologů, sociálních ekologů a tak dále. Ale v podstatě nám úplně chybí lidi, kteří by byli schopni navrhovat, vyrábět efektivně, přesně, tak, jak je to potřeba, aby byli schopni experimentovat, vytvářet něco nového. Podívejte se na Boeing, jaký má obrovský problémy s kvalitou. Ty nový letadla nestojí za nic. Oni nejsou schopni zajistit kvalitu, zajistit bezpečnost pilotů. Pilotů cestujících. A ten týž problém se vyskytl i v té jejich slavné kosmické lodi, která je tamhle zaparkovaná u té ISS. Ano. Mezinárodní vesmírné stanice a nikdo neví, kdy se vrátí. Oni tam sedějí, už se měli před drahnou dobou vrátit na zem. A nic. Ono jim to nejde. Pořád říkají, no je to v pořádku, my to všechno zajistíme, ale je to špatně a zase je to Boeing. Takže tady jsou obrovský problémy. Britská nová letadlová loď nebo jejich nové ponorky mají obrovské technické problémy. Protože zmizeli lidi, kteří jsou skutečně schopní a umí věci dělat. A my taky ztrácíme ty lidi. Ano. Staří odcházejí do důchodu a nejsou nástupci. Jestliže ve Středočeském kraji se přihlásí, já mám pocit, že to bylo na učební obor Zedník a ještě něco, tak se přihlásil snad jediný člověk. Ano, Zedník obkladač. To je šílený. Jo, tady nebude mít kdo pracovat. Respektive zmizejí lidi, kteří budou umět něco dělat. A umělá inteligence to nevytrhne. Umělá inteligence barák nepostaví. A brambory nevypěstuje.
A takže, nebo neopraví vodovod, vodovodní kohoutek nevymění umělá inteligence. Jo, tak kvalitní roboty, aby to dokázali místo lidí udělat, nemáme. Takže spoléhat se na nějakou čtvrtou vlnu automatizace taky moc nemůžeme, protože je to sice krásný, ale i ty automaty musí někdo vyrábět, obsluhovat a udržovat. Čili my tady prostě se dostáváme do naprosto paradoxní situace, kdy nejsme schopní, sice plnátíme hubou naši politici, ale my nejsme schopni skutečně reálně ani vyrábět pořádně zbraně. Nejsme schopni dodávat dostatečné množství munice. My jsme se zbavili zbraní a teď dostaneme možná nějaké tanky. Postupně nakoupíme za šílené sumy, které jsou výrazně předimenzované proti předválečnému období. Teď se začne zbrojit a za obrovské peníze se budou nakupovat zbraně. Místo toho, co by se udržovalo to, co tady je. A navíc ty zbraně odešly mimo Českou republiku ilegálně. Já jsem o tom naprosto přesvědčený, protože tady jsou jednoznačné argumenty pro to, že to byl trestný čin, to, že ty zbraně šly mimo Českou republiku. A že ta vláda na to neměla právo. A už vůbec ne ministerstvo obrany. Protože to nejsou jeho zbraně, to jsou zbraně státu. Za jejich provozu schopnost zodpovídá generální štáb, nebo generální štáb, armáda zodpovídá za jejich provozu schopnost, zodpovídá za to, že lidi, které má, jsou na to vycvičení a jsou připraveni je použít. A samozřejmě ministerstvo obrany zodpovídá za to, že ta armáda, která tady je schopna plnit zákonné požadavky. A není jejím problémem, aby tady rozdávala zbraně doleva doprava v situaci, kdy, jak tvrdí, jsme ve válce, takže oni se odzbrojí, my jsme ve válce, Česká republika nebo respektive její vláda ji odzbrojí a bude po nás chtít, aby jsme někam táhli s klackama, vidlema, cepama a sudlicema. My s tím máme bohaté zkušenosti historicky, ale nemyslím si, že by právě tohle byla ta cesta, kterou bychom se měli vydat. No tak podívejme se na to jenom, jak paní ministryně války Černochová, jak se chová k náčelníku generálního štábu Řehkovi, abych sám přiznal, tak já, kdybych byl na jeho místě, tak já bych s tím praštil, protože aby mi do toho kecala nějaká ženská, která v životě o vojenství nic nevěděla, tak to bych si nenechal líbit, protože my tady musíme mít vždycky takovýhle amatéry, aby se s tím mohlo kšeftovat, aby se mohli dělat zakázky bez výběrových řízení a všechno. Ale zeptám se vás, pane Štefec, co vy, jak říkáte na ten stav ministryně obrany a náčelník generálního štábu, jak se neustále jsou vepři? My tady totiž máme jeden obrovský problém v České republice. Náčelník generálního štábu je podřízen ministru obrany, což je unikát. Generální štáb je v podstatě součástí ministerstva obrany a náčelník generálního štábu není velitelem armády, ale je de facto náměstkem ministra obrany. Což je špatně, to je celý úplně špatně postavený nálad. Takže když paní ministryně řve na náčelníka generálního štábu, hystericky, což se děje, na to jsou regulérně svědci, tak náčelník generálního štábu prostě má jenom dvě možnosti. Buď držet hubu a krok, anebo s tím praštit a říct, že ať si to paní ministryně laskavě řídí sama, že on teda končí. A dát nějaký veřejný vyhlášení a odejít. Já vím, že k tomuhle už jednou málem došlo, řešil to premiér, řešil to prezident, tady ty rozpory, což je svým způsobem naprosto šílený. A protože Černochová měla vyletět v ten moment, jo? Když něco takového nastalo, tak ona měla vyletět. Nestalo se to, proto je zřejmé, že tady nikomu nevadí, že Česká republika na jednu stranu rozhazuje zbraně doleva doprava, zaručuje se za různé půjčky, zaručuje se za nákupy granátů, objednává granáty pro Ukrajinu doleva doprava, aniž má zajištěný financování, což je další průšvih. A vlastně pořád se nám tvrdí, jak je všechno cajk a jak ta vláda to zvládá ekonomicky a organizačně, jak je to perfektní, jak toho Putina držíme pod krkem. Minister zahraničních věcí, takzvaný teda ten človíček, co si na něj hraje,
tak prohlásí, že jak se srovnáme teda s tím Ruskem, tak se potom musíme srovnat i s tou Čínou. No, já nevím. Jo. Tady tohle je takové panoptikum, co tady máme ve vládě. To tady nikdy nebylo. A člověk by čekal, že Fiala jako vlastně politolog tak bude chápat tu mezinárodní situaci, tak jak se vyvíjí v současné době. Že bude chápat, že vlastně ta doba takového toho svazáckého nadšení, co tady byla, jak všichni podporujeme Ukrajinu, že to i na tom západě už teď jede modé. A že vlastně se ten vítr obrací, že by se měl spíš starat o to, co bude poté. No. Ale tady se pořád prohlašuje, že budeme tu Ukrajinu do posledního dechu, do posledního halíře. To jsou slova konkrétních představitelů vlády. Ano, do posledního halíře řekl prezident. I prezident, ano. Že tu Ukrajinu budeme bránit. Ale sakra, proč? To není naše válka. A nás to nijak nezajímá, to, co se tam děje. Nezajímá nás to regulérně. Proč? Není důvod. Takže ten vývoj té situace vidím tak, že na tom budeme špatně. Až se zasedne k jednacím stolům, tak my u toho budeme chybět. A ani paběrkovat nám nebude dáno, protože západní země se budou ekonomicky hojit. Západ Evropy. Budou se chtít ekonomicky zahojit a na kom se budou hojit? Na nás. To budeme my. Protože já si myslím, my jsme vlastně vzali záruky za Ukrajinu. Přistoupili jsme k tomu, nevím, kolik západoevropských zemí to udělalo. Nebyla to celá Evropská unie. Minimálně Maďarsko ne. Ale myslím si, že to bylo víc zemí. O tom se u nás vůbec nemluví, ale podstatné je to, že až 1. srpna se řekne, tak Ukrajina je plauté, jo, je neplatby schopná a my chceme, aby nám zaplatila, tak se řekne, hele, kdo tam ručil za ty půjčky? Tak, ano. A pan premiér vystoupí před lid a řekne, hele, ta Ukrajina potřebuje naši pomoc, říkali jsme do posledního halíře, takže DPH je od dneška 50%. Daň ze vzduchu. DPH je daň ze vzduchu. Ano. Takže DPH od dneška nebo od zítřka je 50%, abychom my mohli tu Ukrajinu podpořit, abychom mohli splatit její dluhy ještě společně s několika blbci, kteří převzali ty záruky. Takže asi takhle, no, to vidím. Není to nic veselého a myslím si, že jako stát, jako ne stát, no stát, to už my de facto stát nejsme, ale my lidi, kteří tady žijeme, na to těžce doplatíme. Těžce doplatíme, přesně tak. Další věc, já jsem se teď nedávno dočetl, že se velká vlna odporu zvedla proti Lockheedu a proti těm jejich F-35 s tím, že dokonce se začalo uvažovat pro jejich velkou za prvé poruchovost, za druhý padavost a za třetí velmi nákladné letové finanční podmínky a myslím i opravy a tak dále, že by se mělo ve Spojených státech vyřadit F-35 s tím, že by se mělo dělat něco lacinějšího a letově lacinějšího. Je to nejvíc padající stíhačka ze všech současných špičkových letadel. Žádná jiná tak často nepadá jako F-35. A my je za takovýhle veliký peníze kupujeme? No, ono to má... To je ještě daleko zajímavější. Tady paní ministrině uzavřela smlouvu se Spojenými státy, které, kdy nám teda jako samozřejmě Spojené státy nám tvrdili a paní ministrině to k nám přenášela a v televizi to hájila, v rozhlase hájila, jak ta letala ve sněmovně to hájila, jak jsou, a tričko měla. Tričko měla. Odhalovala se tam takovým tím způsobem primitivním před panem Babišem dokonce, co jsem viděl, to bylo trapný na ultimum úplně. Takže já se domnívám, že Česká republika má plné právo od té smlouvy odstoupit, protože byla uvedena v omyl. Jsou na to dokonce mezinárodní právní vlastně pravidla. V tomhle případě vyloženě dají se citovat konkrétní paragrafy mezinárodního práva obchodního, v tomhle, které tady platí a kterého může Česká republika využít.
A měli bychom říct, podívejte se, já nevím, nevím, jestli jste poslouchal nebo četl to grilování Lloyda Austina v americkém senátu. Ne. Pardon, kongresu, v americkém kongresu. Já jsem si to celé vyposlechl, kdy ho senátor za, tuším, stát Alabama, ho tam hrozným způsobem znectil. Řekl, v podstatě tam řekl, že F-35 jsou jenom těžítka za 100 milionů dolarů, samozřejmě. Austin musel přiznat, že opravdu za jedno každý letadlo platí 100 milionů dolarů americká armáda, čímž udělal paní ministryni velmi medvědí službu, protože my za to letadlo, což je nějakých, já nevím, řádově kolem 2 miliard, když bych to převedl, tak je to kolem 20 miliard korun za jedno letadlo, že jo, zhruba. A my platíme, pardon, je to 2 miliardy, kolem 2 miliard, že tak, ano, ano, to letadlo. Takže my platíme vlastně za ty letadla platíme 4,4 miliardy za jedno letadlo jako Česká republika a ještě další 44 miliard doplácíme jakoby na logistiku náhradníky. A ona nám ale paní ministrině tvrdila, že v ceně těch letadel je tohle všechno. Ale ono to tam není. To znamená, my si kupujeme ty letadla a když se to všechno připočte, tak jedno letadlo nás přijde zhruba na 6 miliard. Jo? A to už je pěkná suma, když si to vezmete 24 letadel. A když si vezmete, že vlastně Izrael nakupuje vlastně za cenu, za kterou nakupuje americká armáda to letadlo, Dánové teď nakupují a kupují to jenom o něco malinko dráž než Američani, že oni tam k tomu budují nějaký Američani ještě nějaký výcvikový systém. Ale my jako Češi obvykle to nakupujeme v podstatě více než dvakrát dráž, než to nakupují Američané a než to nakupují Izraelci. A navíc to letadlo funguje tak, že každý den se generuje pro ty letadla speciální kód, který přijde ze Spojených států. A když ten kód nám Američani neposkytnou, tak my nemůžeme lítat s těma letadlama. Ano, když nebudou chtít, čili air policing a všechno jde do pytle. A my jsme úplně vyřízený, nejsme schopni ani vlastně ve svém vlastním vzdušném prostoru s těmi letadly létat. Takže a ještě je tady otázka pilotů, což je další problém, daleko složitější, než si spousta lidí představuje, že pilot je vlastně ten člověk, který řídí to letadlo. Ne, to je úplně, tady v tomhle případě ty piloti se de facto stávají až na dosmrti téměř občany Spojených států. Jo, protože jsou vázáni tajemstvím, jsou vázáni americkými zákony v mnoha ohledech, které se týkají právě ochrany provozu těch letadel, informací, které získají a podobně. Takže ten celý ten systém tady kolem těch letadel je naprosto šílený. My to nakupujeme dnes. Mě by zajímalo, kam jdou ty peníze, které jsou navíc. Nevím, kdo to zprostředkovává. Není to, oni tvrdí, že to je obchod vláda. Ale ono to tak nevypadá, protože mezivládní obchody se dělají tak, aby ty ceny byly rozumné. Skutečně. Jenže Česká republika i takovéhle obchody, do kterých vstupují další a další v úvozovkách partneři, kšeftaři a překupníci a zájmové skupiny a podobně, tak Česká republika je v tomhle velký mistr. Dokonce si na to paní ministrině Černochová si na to, respektive paní Černochová, protože ona pro mě není ministrině obrany, tak si na to najala bývalého, jako poradce bývalého ministra obrany ze Slovenska, kterému tam dneska hrozí trestní stíhání z mnoha různých, nejen kvůli těm stíhačkám, které převedl na Ukrajinu, nechal převést na tu Ukrajinu, ale i kvůli mnoha dalším kšeftům černým, které tam probíhaly, tak si ona to vzala zřejmě z tohohle důvodu, aby lépe ty peníze tam tekly správnými směry. No, nevím. Problém je v tom, že oni se chovají, tahle ta vláda se chová, jako kdyby stát byli oni, ale oni nejsou stát. Oni jenom těží z toho, že český stát je rozbitý, nefunguje nám státní správa, čili není tady nikdo, kdo by zatáhl za brzdu a řekl, hoši, tak tohle ne. Jo, tohle nejde. Pane ministře,
Ale co pak, pane ministře? Určitě znáte Ano, pane premiére, a Ano, pane ministře. Ano. Co pak se vám nelíbí, pane ministře? Jo? Takže ta státní správa by tohle měla říct a měla by říct, pane ministře, tohle nejde prostě. Jo? Protože vy nejste majitelem těch zbraní. Vy můžete rozhodnout o některých věcech, ale musí to být konsenzus a musí to mít pro ten stát nějaký přínos, aspoň minimální, anebo to musí být jednoznačně zdůvodněné. Ale vy to děláte bezdůvodně. Jo? A naopak ohrožujete obrany schopnost České republiky v situaci, kdy se schyluje k válce. Já nevidím, jako pro mě je to, že paní Černochová je ministryní obrany v době, kdy tady vedení země tvrdí, že jsme ve válce a máme tam tady tohodle člověka, který o té armádě nemá ani potuchy, neví nic o politice, neví nic o diplomacii a chová se naprosto nepřijatelně jako člověk, tak to je z mého pohledu obrovský problém a stejně jako ministr vnitra by i ta ministryně obrany měli okamžitě vypadnout. A vzhledem k tomu, že nevypadli, tak by měl okamžitě vypadnout i premiér. Protože to, jenže to se nestane, protože jediný člověk, který to může zlomit, je na hradě a ten to neudělá, protože je podřízený naprosto stejným zájmům jako tyhle ty lidé tady. Ano, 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 je to stejná loutka jako tyhle ti. To je přesně ono. A největší, víte, pane Štefec, největší tragédie je, že jsme si tohle, to, co nás tady totálně ničí a nebdej bože, aby to dopadlo tak, jak jsme tady o tom hovořili, tak aby to dopadlo úplně tak nejhůř. Takže jsme si to zvolili my jako lidi sami. No, my jsme si to nezvolili, já samozřejmě, ale někdo nám to zvolil, respektive bylo nám to zvoleno takovým neúplně férovým způsobem, když to tak vezmete. Protože ty volby, těsně před volbami změněný zákon jenom proto, aby pětikoalice prošla a mohla, ona v podstatě prohrála, jo, ale nakonec zvítězila v tom, že když se sečetli ty jejich, tak oni skočili dál než ten vítěz, jo, dejme tomu, že vítěz by skočil 10 metrů a oni, když se jim to sečetlo, ty jejich 3 metrovky, tak nakonec 5x3 je 15, skočili 15 metrů, jo. Čili tímhle způsobem oni to nějak poskládali. Ale to je pravda. A dneska, ale oni mají 108, jak říkají. Ale for je v tom, že i ta 108, ty lidi z těch 108 poslanců, by si měli uvědomit, že tam nejsou na věky, že skončí ve sněmovně a budou se jednak rozdávat karty možná jinak. Uvidíme. Oni spolíhají na ty volby korespondenční. Jo, počítají s tím, že tam natáhnou novou partu blbců, které budou ovládat a kdo by si náhodou stavil na zadní, jo, tak půjde z kola ven a místo něj tam půjde jiný blbec nějaký. Za ním v pořadí. Tak já pevně věřím, že tohle se povede zlomit, protože v těch parlamentních volbách by měli jít lidi volit. Měli by jít volit a měli by dát tyhle partie jasně najevo, že prostě ani přes korespondenční volba je v rozporu s ústavou. Jenže ústavní soud vám dneska odkejvá, že není. To je další problém. Čili uvidíme, jak se to všechno vyvine. Bude to na nás, na lidech, aby jsme řekli, že tohle nechceme. Abychom tedy řekli, že tohle nechceme a že je potřeba nějakou změnu. Otázka ale je, jaká ta změna by měla být, protože já nevidím nikoho, kdo by dneska mohl být v téhle oblasti lídrem, protože všichni, kdo těmi lídry mohou být, tak jsou drženi u huby anebo likvidováni. Přesně, to je přesně podle toho římského vzoru, tak oni se chovají. Oni se chovají ne jako politici v současné době, ale chovají se jako římský legáti v dobité zemi. Jo, s absolutní mocí. Není nikdo, kdo by se jim postavil a namísto toho, aby se proti ním postavil jednotný šik, tak ti, kteří kritizují, tak se nakonec rozhádají mezi sebou a propadávají hlasy. Děti v těch evropských volbách teďka, co byly, tak propadlo 400 tisíc hlasů těm 30 stranám, které se tam naspaly, z nichž mnohé byly vytvořeny, ty strany vytvořeny účelově, aby právě ty hlasy protestní rozdrobili. A lidi na to skáčou jak na špek.
No ale s tím je potřeba počítat a je potřeba změnit trošičku třeba i retoriku. Podívejte se, motoristi plus no, přísaha. Přísaha dostali, mají svého člověka vlastně v tom v parlamentu evropským, že jo? Ano. A dostali ho tam na jednoduché, na zcela jednoduché sázce na maskulinitu a motor, jako přesně, spalovací motor. Ano, ano. A přesně takovouhle argumentaci budou muset používat lidi v rámci přípravy na ty volby, na volby sněmovní. Takže ta parta, která bude chtít nějakým způsobem prorazit, tak bude muset být těžce populistická, to je první věc. Ale v tom dobrým slova smyslu. Bude muset říct, hele, my to splníme, protože je to splnitelný z těch a z těch důvodů. Za prvý a za druhý bude muset být velmi výrazně méně závislá na americké ambasádě, než je ta parta, která je tam teď. A to je poměrně složitý problém, protože člověk, který v konečné fázi, tady se pořád tvrdilo, že ten prezident nemá žádné pravomoci a že on nic nemůže. On to, pan Zeman to velmi dobře věděl, jaké pravomoci má, co všechno může. A spoustě věcí dokázal zabránit, potom už byl starý a už ho to nezajímalo, postavil to ve smyslu po mně potopa, on nikdy nebyl žádný lidumil. Ale v konečné fázi vlastně to hodil všechno přes palubu. Ale to, že se tam dostal Pavel, tak může taky znamenat to, že i kdyby jakoby opozice zvítězila v těch volbách, tak nakonec prohraje. No. A tady se bude muset přijmout velmi, velmi opatrná a velice sofistikovaná politika, aby se podařilo tady tyhle ty zhůvězilosti, které tady panují, zlomit. Tak, pane Štefec, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku a po 4 hodince budeme pokračovat. A vy, vážení posluchači, můžete už teď psát na pana Štefce dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756. No a až potom přijde čas, tak i volat do vysílání. Takže zůstaňte, pane Štefec, prosím, za připojený a ve 8:45 se zase ozvu, ano? Dobře. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Slyšíme se určitě. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Štefec. Dobrý večer. Tak já mám další otázku. Já jsem se dočetl, že prý ty leopardy, které máme kupovat, takže jsou staršího data výroby technicky a že budou muset projít ještě docela náročnou modernizací. Zatímco prý jsme na Ukrajinu poslali modernizovaný T-72, tak jak to vlastně je? No tak ministerstvo samo se přiznalo, že jsme poslali na Ukrajinu 65 tanků, tuším. My jsme ještě nedávno měli, před rokem prakticky, jsme měli těch tanků zhruba 100. Prapůvodní počet byl asi 129, pak to postupně klesalo, jak se kanibalizovali, protože nikdo nedával peníze do údržby. Všechny peníze se posílaly víceméně na Ukrajinu, co byly určené na obranu České republiky a na zajištění bezpečnosti. Takže 65 tanků je na Ukrajině. My jsme měli 30 modernizovaných opravdu na to CZ, ale tam je problém, ty jsme asi nikam neposlali, protože značná část z nich byla neprovozuschopná, ač byly modernizované. Aha. Tak se víceméně nikdo nestaral o nákupy powerpacku, to znamená motorů, nikdo se nestaral, rozprodali se zbraně, hlavně těm tankům, které byly jako na výměnu, to už dávno odešlo i na Ukrajinu a i nám. Takže oni ty tanky, které my jsme teoreticky měli modernizované a drželi jsme je jako T-72, N3CZ, jako, což byla velmi povedená modernizace mimochodem a podařilo se tam dokonce vyřešit i ten problém s tím systémem řízení palby, tak tyhle tanky jsou do značné míry neprovozu schopné a jsou natolik technologicky unikátní, že by té Ukrajině, oni by ani nechtěli. Yeah. Jo? Protože není důvod. Za prvý jsou neprovozu schopné a za druhý nemáme k ním náhradní díly, aby jsme zprovozu schopnili. Takže jsme tam poslali ty, posíláme a posíláme pořád ty starší. Takže víceméně, když to vezmu, tak my jsme poslali všechno, co jsme mohli
A to, co nám zbylo, jsou naše modernizované tanky s velkou pravděpodobností. Ono ministerstvo v tomhle není moc dílné, ale když počítám takhle z hlavy jenom, tak těch tanků, které tady zůstaly, je tak kolem těch, já nevím, nějakých těch, když to vezmu, to, co ubývalo postupně, kolem těch 45-40 tanků, z toho 30 je těch modernizovaných a těch 10, to jsou buď skanibalizovaný úplně na ty náhradní díly pro tanky, které se tam posílaly. Takže České republice prakticky žádné tanky nezbyly. Hmm. Dostali jsme teď pár tigrů, leopardů. Tigry ty hořely kdysi dávno na území Sovětského svazu. Ano. Tak jsme dostali pár těch Leopardů A4, což jsou opravdu staré tanky. Ty jsou mimochodem starší než T-72, respektive oni pocházejí zhruba ze stejné líně a ze stejné doby. Takže to jsou staré krámy, jako říkali, že dostaneme moderní západní tanky. Ne, dostaneme staré krámy a fór je v tom, že jsou neprovozuschopný taky. Takže my si budeme muset zaplatit jejich zprovoznění, Němci nám to nezaplatějí. Budeme si muset koupit náhradní díly, budeme si na to muset vybudovat kompletně logistiku, budeme tomu muset koupit munici, pochopitelně, která je příšerně drahá teď. No a paní Černochová se nechala slyšet, že nakoupí Leopardy A7, což je nějaká modernizovaná řada ze starých krámů. A není to novovýroba samozřejmě, je to nějaká modernizace, že to Česká republika nakoupí za situace, kdy se ví, že v podstatě éra těch tanků, tak jak jsou dneska proponovaný, de facto končí. Jo, kdy přicházejí, kdy se tady objevily drony, objevují se tady systémy, které ty tanky naprosto jednoznačně likvidují bez jakéhokoliv, bez ohledu na to, jestli to je americký supertank nebo německý supertank, tak vlastně ty šestky, třeba Leopard A6, byly zničený na Ukrajině stejně tak jako Abramsy americké. Ano. Tam už to jde opravdu do desítek kusů. Čili to, co my nakupujeme, je starý. Stejně tak jako ty F-35, o kterých jsme mluvili, ty jsou taky starý. Je to stará technologie, která končí. A samozřejmě je to výhodné jak pro Němce, tak pro ty Američany nám to nacpat. A potom hlavně žít z toho, že my to budeme muset udržovat. Ano. Jo, oni po nás budou chtít na to, na nás bude tlačit, udržujte to, aby to bylo provozu schopné, aby to fungovalo. Na ty starý to po nás nechtěli, ale na ty nový, na nás budou tlačit, pokud teda tady nedojde opravdu k nějaký válce, tak na nás budou furt tlačit, aby jsme to udržovali v provozu schopným stavu, aby jsme nakupovali náhradní díly, aby jsme si museli kupovat výcvik a tak dále. A protože z toho se žije, jo, ta cena toho stroje, i když vám ten stroj darujou, tak v konečný fázi vy za to zaplatíte neskutečný peníze, jak jsem říkal. Náhradní díly, vybudovat celou logistickou základnu pro údržbu, opravy, koupit k tomu munici, úplně změnit výcvik lidí. Jo, to znamená, jsou to neskutečné náklady, které se do toho budou cpát. A při cenách obvyklých v České republice, jak se říká, to jsou ty ceny v místě a v čase obvyklé, no. Vždycky se tady s tím prsí ministři. Jo, když zdůvodňují, proč je ta cena třikrát, dvakrát až třikrát, někdy i čtyřikrát a někdy dokonce desetkrát vyšší než ta cena, která je, kterou za to zaplatili jiní, tak ty ministři se prsí tím, že to je obvyklý v místě a v čase. No v České republice to je to místo a ten čas je zrovna teď, kdy potřebuje někdo nějaký prachy na něco. Jo? Takže kolem rezortu obrany prostě se neskutečně krade, budu to takhle nazývat, protože to je skutečně provizně poplatkový systém, ty peníze tečou do konkrétních kapes, konkrétním lidem. A je to tak propracovaný perfektně od počátku 90. let, kdy tam s tím kdysi dávno začínal jistý nejmenovaný náměstek a vypracoval ten systém, který do dneška funguje, že to opravdu je velmi těžko zlomitelný. No a bohužel ty peníze, které my vynakládáme, jsou vynakládány s nulovým efektem pro obrany schopnost České republiky a pro bezpečnost nás obyvatel, který tady musíme tady s touhletou tlu použít, bohužel. A ono se taky psalo, že paní Černochová nakoupila nějaké kulomety, které jsou desetkrát dražší, než když se to kupovalo někde jinde. Takže to je přesně to, co jste říkal. No jistě, protože ty peníze tekly do správných kapes, ale bylo jasně doloženo. Nějaká zboží znalecká pidi firmička doložila dopisem,
nějakým vyjádřila se v tom smyslu, že to ty kulomety, ta cena je v místě a v čase obvyklá, přesně tímhle způsobem. Takže jakékoliv analýzy cen, které tam ty kluci, který, těch pár zoufalců, který tam ještě zbyli a snaží se to nějakým způsobem analyzovat a dávat reální podklady, tak někdo přijde, bouchne do stolu a řekne, prosím vás, vynásobte to pěti, jo, a je vystaráno. Je to zoufalý, ty, ale ono, když se vemete, pane Štefec, tak ona není jenom to ministerstvo obrany černá díra, to též je zdravotnictví, školství, ale kam se podíváte, všude tečou strašný miliardy a nic to není nikde vidět. Jak dlouho to může ještě tato republika vydržet? Jak dlouho to můžou vydržet lidi, když se jim neustále zvyšují ceny, neustále se jim zvyšují daně, stále dneska už tady máme oficiálně přes 2 miliony lidí podle norm Evropské unie na hranici anebo pod hranicí chudoby. Kam až to chtějí dovést, mi řekněte. Tak já nejsem samozřejmě ekonom kovaný, to by vám řekla možná paní Švihlíková v tomhle směru něco, ale je to obrovský problém, protože když si vezmete, tak my jsme jako Česká republika, respektive vláda pana Fialy, neskutečným způsobem zvýšila státní dluh. Ano, ano. A teď mě fascinovala jedna informace, kterou jsem se dočetl, jak se za Fialovy vlády neskutečně zvedly důchody. Jo? Oni mají pravdu, jenže ty důchody se zvedaly ze zákona. Ano. Protože to je přesně to, proč oni skrouhli to zvedání důchodů, protože na těch důchodech bylo krásně vidět, jak neskutečně roste inflace. Přesně. A protože ty důchody jsou vázané na inflaci, tak to museli skrouhnout, protože to nejsou schopni ukočírovat. Tahle vláda, vedená politologem takzvaným, což z mého pohledu je sprosté slovo, tak vlastně dostala Českou republiku, já mám pocit, že dokonce na třetí místo, na druhý nebo na třetí místo, ne v Evropské unii, ale snad ve světě, v růstu inflace. Jsme se propracovali. A máme náš růst průmyslu, respektive toho HDP je minus 4, 0,4, jo, což je taky unikát poměrně. Takže to jsou věci, které jsou zničující. Ono to teď lidi nepociťují. Ještě pořád je nějaký jako dostatek jídla, ještě jak štáč, člověk si může koupit ten rohlík, i když jsem viděl rohlíky za 10 korun. Jak štáč si můžete dovolit zajet do Egypta na dovolenou, některý lidi si na to dokonce půjčují i na tyhle ty levný dovolený. No a jakž tak můžete si se trošičku zabavit někde za cenu, že teda dřete jak mezek, abyste měli peníze trochu. A nebo kradete, to je další věc, jsou takový, kteří spíš kradou. A potom jezdí na Maledivy a podobně, třikrát ročně. No ale v reálu ona nula od nuly pojde, tohle přestane, protože pak někdo přijde a řekne, helejte se, sežrali jste všechno, není co už. Jo? Vaše vlády to rozkradly, vy jste to požrali a prostě teď budete muset platit a makat a držet huby. Přesně tak. Možná se to zlepší za 5, 6, 7 let. Možná. Možná. Mám tady první to je ten problém. První dotaz. Pánové, Stoltenberg prohlásil, že NATO poskytne Ukrajině 1 bilion euro. Odkud na to čerpá peníze? A kdy to Ukrajina vrátí? Ale nezvíme mu telefon, pak se k tomu vrátím, jo? Tak, no. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Martin Československý, zdravím váženého hosta. Chtěl bych se prosím vás zeptat Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Števce na ohledně zbrojních průkazů. Můžu dodat otázku? Ano. Takže, mám 27 let zbrojní průkaz, prošlo mi hodně zbraní, mám dneska 19 Glocka a byl jsem úplně zděšen, když jsem čet novelu zákona na zbraně C1 a objevil jsem českou firmu, budu jmenovat Detonix Gladiator, je to perkusní zbraň a je 500 HD označení, 50 kalibr, to znamená 12,7 mm, a to jsem zděšením, mám to podle tabulek, 16 až 21 gramů střela,
výkon 247 metrů za sekundu a až 510 joulů. Takže jsem se chtěl zeptat, jako když si to může koupit člověk od 18 let, jenom na občanský průkaz, tak jsem se chtěl zeptat na účinnost. Ono je to olověný, olověná střela, ale 16 až 21 gramů a ty tabulky jsou přesný. Takže nechci zdržovat, jenom jsem se chtěl na to zeptat, protože nás honí jak na dutou kozu, nás se zbrojníma průkazama furt nám vyhrožujou. A tohle to je, že by bylo volně v prodeji od 18 let, ale je to potvrzený, mám to potvrzený. Ano, je to volně prodejný, akorát se to musí ohlásit příslušnému orgánu policejního. Ano, ale chtěl jsem se zeptat pana Števce na ty hodnoty. Opakuji, 16 až 21 gramů střela. Je to podle prachu, buď to 777, to znamená, to je ten lepší prach. A je tady psáno 247 metrů za vteřinu, tu můj Glock má 350 a 510 joulů. To si myslím, že vystřelit, je to dvouraná pistole, velice kvalitní této značky Detenex Gladiator. To je moje otázka a děkuji moc a přeju hodně zdraví. Díky, naschle. Naschledanou. Tak prosím. Tak tohle je hodně specializovaná otázka, samozřejmě to předpokládám, že to je perkusní zbraň, která patří do specifické kategorie C1, jak tady bylo řečeno. No, netvrdím, že ten zákon o zbraních je dokonalý, vznikal v určité době. Ono tohle to vyžaduje právní rozbor. To, jako já nebudu tvrdit, že vím všechno. Samozřejmě jsem si vědom tady těch zbraní, protože dneska můžete de facto držet pušky, které jsou nabíjené ze předu, dalo by se říct opravdu jako historické zbraně, můžete jich mít jako sbírku velké množství a všechny můžou být funkční a víceméně nic se neděje, ale ty pušky, které jsou tady, ty mají ještě daleko větší výkon samozřejmě. Takže ta ústňová rychlost se obvykle tady u těch zbraní, protože jsou plněné klasickým střelným prachem, nikoliv teda nitroglycerinovým, tak ta ústňová rychlost a výkon je omezen, ale přesto přeze všechno jsou to funkční zbraně, které můžou nadělat spoustu škody. Ale jak říkám, to je opravdu už spíš na právnicích. To není, já to můžu brát jako odborník, který vystudoval i tu zbrojařinu, ale jakoby, abych k tomu zaujal nějaké stanovisko, nevím, nedokážu na to odpovědět v tom smyslu, protože tu otázku chápu, jo, ale nerozumím přesně smyslu té otázky, jestli se tazatel ptá, jestli se to má zakázat. Nebo ne, že oni po držitelech zbrojního průkazu požadují stále víc a víc. Já tomu rozumím, protože já mám taky zbrojní průkaz samozřejmě a může mi kdokoliv přijít vlastně kontrolovat zbraň, jaký mám uloženou a munici a podobně. A tady v tom zákoně, abych řekl, že tam je určitým způsobem možná díra, ale zase otázka, jak to ten zákonodárce myslel v době, kdy ten zákon vznikal. Jo. Pane Skalický, já bych... Vím, že spousta lidí má sbírky tady těchto zbraní historických. A historické zbraně jsou v podstatě počátek vlastně 20. století, 19. 20. století. Spousta lidí ty zbraně má a ve velké množství, dalo by se říct, mají je evidované samozřejmě, ale chodí z nich střílet v těch různých klubech historických a nikdo to nějak zásadně neřeší. Nikdo tady s tím nelítá po ulicích a lidi se s tím nestřílí, takže zatím to asi nikdo řešit ani nebude. Já bych panu Martinu Československému poradil, aby počkal, až tady bude hostem pan Jan Skalický, což je odborník na zákony, přesně my jsme se tady o tom zbrojním zákonu bavili minulý týden. A ten by o tom věděl opravdu úplně všechno. Jinak, pane Štefec, já jsem viděl video o tom gladiátoru. Je to perkusní zbraň, moderní zbraň dvouraná. Je to opravduvský kanón a na vzdálenosti, jsem viděl to video, na vzdálenost asi 30 metrů to prostřelilo prkno. No, takže to má racanci, ale říkám, lepší počkat na pana Skalického. Tak já vemu druhý. No, v tomhle smyslu já mám, když máte třeba větrovku, což je vzduchovka, kde máte nádrž na stlačený vzduch, že jo, jak se to dělí vzduchovky a větrovky, natahovací a tak,
Takže ta větrovka de facto je schopná prostřelit na těch 10-15 metrů palubku taky. Taky no, ano, ano, ano. Jo, čili ono to je otázka tady u těch zbraní, nakolik je to, protože samozřejmě existují určité definované hranice a limity, kde a jak se ty zbraně smí používat. A pochopitelně, pokud ten člověk je použije jinak, než jak je stanoveno, tak je proti němu použitá konkrétní sankce. A v tomhle směru já si myslím, že ta policie je někdy schopna opravdu konat celkem efektivně a podobné excesy trošičku jakoby brzdit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, 10 vteřin, to jsem zase já jenom pro upřesnění. Nešlo mi o zakazování zbraní, šlo mi o to, že tohleto je moderní zbraň, která je teď v prodeji a je velice nakupovaná. Stojí 13 990. Ano, já jsem o tom mluvil, já jsem ji viděl na videu, ano. Je to velmi výborná zbraň. No. Já akorát jsem chtěl se zeptat, že ohledně té energie, co to zbraň vlastně vyvine, takže vlastně my, co musíme mít na to povolení, takže to znamená, že když si koupím ládovku dvě a vydrží to dneska při tom prachu kvalitním a při té nový zápalce to vydrží jako měsíce nabití, jestli ano, rozumíte, ano, tak ano. O tom myšlo. Děkuju, nechci zdržovat pořad. Děkuju, pane Števče, a děkuju vám. Naschledanou. Díky, naschledanou. Také děkuju, naschledanou. Tak já jdu na tu otázku, co jsem nedočet. Takže odkud bere na to peníze, když teďka říkal Stoltenberg, že tam dá 1 bilion euro na Ukrajinu. A kdy to Ukrajina vrátí? Já si myslím, že nikdy. Prezident Erdogan pozval Putina do Turecka. Další zamýšlení EU nad tím, jaký ujíždí vlak. Díky Vašakve a hezký večer vám. Takže co říkáte na ten bilion euro, který chce na to poslat? No, odkud bere peníze? Víte, kolik Česká republika platí do NATO každý rok? To jsou hrozný peníze. Tak odtamtud bere NATO peníze. Od nás. No, NATO jako organizace žádné peníze nemá, kromě těch, které tam platí členské země. A to je... jednak není to bilion. Jo? Vím, že se mluvilo o 100 miliardách a neprošlo to, protože členské země NATO, když o tom Stoltenberg začal mluvit, tak jako... to prošlo mlčením, tomu se říká takzvaný výstřel do pytle s peřím, on si tam někdo něco tlachal, ale kromě pár blbců jako Česká republika a podobně a po Baltí a Poláci, který jo, jasně začali tomu strašně tleskat, tak ty západní země říkali ne. Jestli chcete, tak se k tomu přidejte, ale my... Ano, přesně. Ostatně oni nezaplatili ani to, co naslibovali právě do té naší takzvané granátové iniciativy, která vyletěla strašlivě, se o tom mluvilo a najednou je ticho po pěšině, všimli jste si? Jo, akorát občas se objeví, jak ty Ukrajině to pomohlo, otázka zní jak, jestli to opravdu pomohlo. Já jsem se... V jakým rozsahu... Vím, že se tam objevily některé věci, že třeba se tam objevily granáty z Indie na Ukrajině a vím, že konkrétní firmy, české firmy tam mají svoje kontakty. Vím, že se tam objevily některé nové granáty vyrobené u nás, protože tady firma třeba STV Group vyrábí granáty dělostřelecké v Poličce, obnovila tam tu výrobu, vyrábí tam 155 granáty. Ale je tady obrovský problém se střelivinami, protože chybí suroviny pro výrobu střelivin. Vy můžete vyrobit 1 000 000 granátů, ale když je nemáte čím vystřelit, tak máte problém. Jo? Ano. A to je ono, protože tam ten granát, to není, že vemete nějaký střelný prach, někam ho nasypete a teď vemete z Indie, z Číny, starý prach, nový prach, nějak to smícháte a střílíte. Na to, abyste se trefili, tak potřebujete mít ten dělostřelecký prach stejných vlastností, pokud možno, protože to dělo, když zamíříte, tak a dáte tam dělostřelecký prach, který má jiný vlastnosti, než ten, který jste počítali, že to je ono, tak ten granát vám letí jinam. Protože vy mu dáte počáteční energii a v momentě, kdy opustí tu hlaveň, tak už letí po balistický křivce. A když je ten prach v úvozovkách slabší nebo silnější, tak buď přestřelíte nebo nedostřelíte. Takže to je ten problém, který tady je obrovský. Jedna věc jsou granáty a druhá věc jsou střeliviny k něm.
Čili oni to uznávají i sami Ukrajinci a navíc tady oni, když budou víc střílet, tak se jim daleko víc opotřebovávají tak, ty hlavně ano, a Západ není ani schopen dodávat hlavně na výměnu k těm dělostřeleckým systémům. Opotřebovávají se tam podávací systémy u těch automatů a poloautomatů a ta údržba je složitá, protože ty ruské zbraně, ať rakety nebo i ty bomby dneska letecké, které mají už, pokud jsem byl teda informován, tak už mají dosah kolem 70 kilometrů, tak za tou frontou v těch klasických, dalo by se říct, frontových základnách, kde se opravuje ta výzbroj, pokud možno co nejblíž k té frontě, tak oni je zasahují a likvidují. Stejně tak sklady munice, jo, protože ty, třeba ty čínské granáty by mohly ukazovat, teda čínské, pardon, indické granáty by mohly ukazovat na to, že jsme tam něco dostali přes tu iniciativu, ale zase ty obrovské exploze v těch skladech u Charkova a v té Oděse, nedaleko té Oděsy, by mohlo ukazovat taky, že jsme tam něco dostali, ale bohužel asi se to nedostane na tu frontu. Čili ono je to problém, no, tady s tím, že ta, jakým způsobem vlastně to funguje celá tato šaráda kolem té munice, dělostřelectva, dodávek a placení. Říkali jsme o to, já jsem se vrátím zase k těm penězům, skutečně to na to nemá peníze. A pokud by chtěli členské země tam vložit, tak si musí něco navíc, než je to, co se vybere jako příspěvek, tak si musí půjčit. To by znamenalo, že členské země, které by se rozhodly se zúčastnit tady té aktivity, tak by si museli půjčit ty peníze. Nebo za to nést záruky u bank, no de facto si půjčit. Na to, aby mohli té Ukrajině věnovat těch příslušných 100 miliard euro. No to bylo 100 miliard, nebyl to bilion. Takže těch 100 miliard euro, aby mohli věnovat, tak si je museli napůjčovat a museli to zaplatit. Takže proto tomu panu Stoltenbergovi na to moc nadšeně nekývli. A jak říkám, na to má jenom žije ze členských příspěvků. Kdy ten americký je největší samozřejmě, ale i ty Američany už to nebaví a oni mají svých ekonomických problémů dost. Konec konců, jak jsem říkal už v té minulé hodině, vyjádřil se v tomto smyslu šéf Fedu zcela jednoznačně. Něco se musí změnit. Jinak minulý týden jsem četl na našem mainstreamu, že česká iniciativa díky tomu střelivu, co rozjel Pavel, takže jsme tam poslali ty dělostřelecké náboje za 6,74 miliardy korun. No oni tam počítají do toho jenom ty, takhle oni tam počítají granáty, tanky, všechno. Ale reálná hodnota, problém je v jedné věci, oni to říkají tohle, ale není to tak úplně pravda. Protože u těch tanků a tak dále v armádě, já vím, že tam byl takový precedens poprvé právě v tom případě u nákupu těch letadel CASA a u odpisu L-159. Podle zákona to, co nakoupí armáda, nestrácí cenu. Ono to může stárnout fyzicky, může to stárnout do jisté míry i z hlediska účinnosti vojenské, ale nestrácí to. Když ten stát to za tu cenu nakoupil, tak ono to tu cenu jakoby pořád má z hlediska vykazování. Stát to pořád vykazuje. Takže když vám někdo tvrdí, že já vím, že třeba se byly odprodeje, kdy armáda odprodávala jednu raketu do raketometů za 150 korun a v té době se na zahraničním trhu ta firma, která to odkoupila, tak je na zahraničním trhu prodávala za 10 tisíc korun. A bylo to ve stylu, kolik nám za ty rakety dáte? 150 korun za kus? Tak jo. Takže ten stát nemá, respektive ty vlády, které tvrdí, že tady vládnou, tak vůbec tomuhle nerozumí a nemají sebemenší chuť vlastně na tom pro ten český stát něco získat, vydělat nějakou korunu,
Jo, říct, dobře, tak se na tom budem podílet, ale chcem vidět docen, za který to prodáváte, a chcem se zúčastnit těch jednání a chceme, aby když už to prodáváme někam, tak aby nám z toho tekly nějaké peníze, aby jsme za to mohli koupit třeba modernější zbraně nebo něco. Jo? Líp vystrojit vojáky, aby se jim nerozpadaly boty třeba a tak dále. Ale to my neděláme jako stát. Ono ty peníze někam tečou, ale určitě ne tam, kam by měli. Jo, někomu... Takhle, oni ty peníze někam tečou, ale nedostáváme za to, co by jsme potřebovali. Já myslím do kapes někoho, kdo to zprostředkovává. No samozřejmě, my ty peníze, ten stát ty peníze rozhazuje lopatou a vidlema. Ano. Ale nedostáváme jako občané za to nic. Nic, přesně. Oni to rozhazují vlády. Samozřejmě ten stát, problém je v tom, že politici dostali pod kontrolu stát. A to je špatně, politici nemůžou kontrolovat stát. Stát musí fungovat jako firma, to řekl Babiš perfektně. A na tom já trvám. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Když už byla řeč o přijetí Ukrajiny do EU, tak vzpomínám, jak se mě jedna prodavačka butiku v mém věku, atraktivní 40, ptala, co by to znamenalo. Čertý, proč mi říkala, že je rozvedená, ale chtěla vědět o dopadech přijetí Ukrajiny. Řekl jsem jí, že je to jako kdyby někoho potkala, ten chlap se k ní i hned nastěhoval a dělal si všechno možné, jen nechodil do práce a ona by ho musela živit. Ale neznamenalo by to něco ještě horšího, jako skutečné zatažení do války a evropská mobilizace? Z té mám strach i já. Udělat mobilizaci jen u nás v režii té pošahané rusofobky Černochové, to by byla jen tragikomedie. Zdraví Jirka Střebíče. Takže evropská mobilizace. No tak nejdřív tu Evropskou unii. No, Ukrajina a Evropská unie, ano, to je přesně ono, protože Ukrajina, vedení Ukrajiny v současné době jenom žebrá. A říká, my za vás bojujeme, tak plaťte. Oni to už říkají díl, oni už to říkali v 90. letech. Neříkali to sice takhle, ale už kolem toho roku 2009-2010 přijeli sem ukrajinští generálové a říkali tak, když nám vystrojíte jeden prapor, tak my vám vlastně slíbíme zakázky. Takhle to tady fungovalo. Někdo dělal ty kšefty, někomu se to povedlo získat na to nějaký peníze, protože samozřejmě už v té době to vyzbrojování Ukrajiny fungovalo, jo, těch speciálních praporů a podobně. Ale dostal se k tomu jenom málo kdo. Takže ten, kdo se o to pokusil, tak velmi často prodělal, těžce. No, takže ta Evropská unie, ano, to by bylo přesně ono. Ukrajina by vstoupila do Evropské unie a teď za prvý... Musí zaplatit příspěvky nějaký, že jo, musí platit příspěvek. Ona by byla čistý příjemce. Tak jak je zadlužená, jak je tam katastrofální hospodářství, tak by byla čistý příjemce. A tam Ukrajina dneska nic nevlastní. Takže to, že by se Ukrajina byla vstoupena do Evropské unie, by znamenalo, že Evropská unie by získala území, které je v jakémsi divném statusu. Státu nestátu, kde... Vlastně to ukrajinské vedení prodalo předtím obrovský pozemky Číně a pak je to nový ukrajinský vedení prodalo americkým... Tak, teď nám pan Štefec vypadl. Ukrajina. Obnovilo se spojení zřejmě. Ano, vypadl jste. Slyšíme se? Slyšíme. Jo, vypadlo to, dobrý, ale mě to naskočilo tady, že se obnovuje spojení, takže se asi obnovilo. Obnovilo, je to no, dobré. Takže... Tam by to vlastně znamenalo, že ta Evropská unie by získala nějaké území, území nikoho, na který by musela, jenom by jsme ho museli financovat. Ano. Čistýho spotřebitele. Takže a samozřejmě museli bychom sanovat dluhy ukrajinský, že Ukrajina by nedosáhla na to, aby to platila. Vemte si, že tam vlastně to je vylidněný území. Tam bylo 49 milionů obyvatel dneska, tam víceméně téměř oficiálně je 20 milionů obyvatel. Ano, taky jsem četl. Takže 30 milionů obyvatel odešlo od tamtať. Z nějakých důvodů, které samozřejmě jsou deklarovatelné, jsou definovatelné. A nikoho to nezajímá. Jo?
Takže to jsou věci, které jsou, navíc je tam obrovská korupce a s válkou se to jenom zhoršilo, oni tvrdí, jak se to zlepšuje. Ale vemte si, že manželka prezidenta, válečného hrdiny, jo, si koupí, si zabukuje nákup nějakého auta za, teď nevím, 7 milionů euro, abych nekecal, nebo dolarů. Já nevím, ale... Bugatti. No, teď, ale... Teď to vyběhlo v médii, že si je zakoupila nějaký extra Bugatti, první kus dostane. No, tak já jsem zase čet, že to byl ruský fake, že prý to není pravda. Ale já jsem to auto taky viděl na videu. Já jsem to viděl na západních médiích, tohleto. Jako ruský fake to možná je, ale tohle proběhlo v západních médiích. Ano. Takže nevím, jestli to je zrovna ruský fake, ale něco na to možná bude. Možná se to profláklo a nemělo. Je to možný. Já jsem to takhle četl. Já jsem to taky viděl. No jinak ale zase je potvrzeno, že si jeho manželka jezdí a nakupuje pro rodinu Zelenských nemovitostí v různých částech Evropy. Takhle, tohle nebudu rozebírat. Možný to je, ale tamto auto, tam jsem skutečně teda tohle jsem zaznamenal minimálně na 4 serverech nezávislých, který jakoby nefandějí rozhodně Rusku třeba. Je. Ale objevilo se to tam. Ano, takže nevím, jak to tam ty Rusové propašovali. Já to viděl taky. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane Štefec. Jaké máte znalosti o používání drog a dalších pozbuzujících látek v konfliktu na Ukrajině? S pozdravem, Mirek. No, je celkem známo, že na ukrajinské straně se používají povzbuzující prostředky a já mám pocit, že to je asi tak, že na ukrajinské straně se používají povzbuzující prostředky a vodka a na ruské straně vodka. Takže ne, to je samozřejmě problém dlouhodobý. Ono i v Afghánistánu, když si vezmete, naši vojáci, když byli v Afghánistánu, tak ty kluci, se kterými jsem mluvil, tak říkali, že se tam normálně fetovalo. Ano. No, protože ta služba byla šílená tam, bylo to ubíjející, dlouhý, stres a podobně, takže se používaly drogy a podobně. Tady je to stresující, oni potřebují, aby ty kluci, kteří jdou na tu frontu s minimálním výcvikem, několika týdení, když to jde dobře, tak aby se nebáli a podobně, tak dostávají příslušné povzbuzující prostředky, jako Němci za druhé světové války, o tom se moc nemluví. Ale Němci dostávali amfetamin a podobné drogy ve velkém. Jo, tam ty pilule jeli tady ty výrobci v Německu, a nejen v Německu, no to jelo i v těch zemích, které to Německo dobilo, že jo, ty fabriky, takže to tam opravdu jelo ve velkým a ty bílé pilulky byly běžnou výbavou německých vojáků. Omezuje to stres, omezuje to strach, zlepšuje to náladu, zvyšuje to odolnost proti bolesti a tak dále. Takže oni to určitě používají na té ukrajinské straně. To se ví, o tom skutečně běžely i konkrétní pořady a vlastně i z Ukrajiny jsou svědectví a je dost možný, že něco podobného používají i na té ruské straně a rozhodně na obou stranách je do značné míry pozitivní vztah k alkoholu, to je realita. Jo? A konec konců člověk se nemůže divit, protože když tam žijete na hraně mezi životem a smrtí, tak logicky se snažíte nějakým způsobem najít nějaké cestičky k odreagování. Čili tak, nedělám si iluze, že by to byla jenom jednostranná záležitost. Otázka je, nakolik je to rozšířené a jak se to používá, jakým způsobem a za jakým účelem. Já o tom vím z historiky těch análů, že za druhé světové války angličtí námořníci čelící německým ponorkám používali benzendrin. To je látka, kterou když honili ponorky, tak aby vydrželi nespat 2 až 3 noci, tak používali pilulky benzendrin. Jo, taky to zvyšovalo odolnost vůči bolesti, odolnost vůči spánku. A potom, když to pominulo, tak ty lidi padli jak potjatý a spali 3 dny. No já jsem zažil akci, kdy nás testovali, ale podotýkám, my jsme žádné pilulky nedostali. Testovali naši odolnost proti nevyspání, protože když se připravovaly rakety,
operačně taktické, tak ty obsluhy musely fungovat velmi přesně a museli ty rakety připravit jako správně. Ano. Tak jsme, celá ta naše skupina, která na tom pracovala, 56 hodin nespala. Ty praďo. A já jsem potom ještě zahnal, já jsem usnul, když jsme skončili, kluky jsem zahnal do stanu vytopený, to bylo v zimě. Vím, že mi usnul jeden kluk na raketě, měřil tam zásuvku, odpor jsem musel měřit přístrojem a on u toho usnul, spata zlomil si ruku. Takže nastoupil druhé místo něj, protože tam byla zastupitelnost samozřejmě. A já jsem pak zahnal kluky do stanu a usnul jsem při holení. Normálně jsem se holil a upadl jsem. Takže mě kluci zvedli, já jsem se doholil a šel jsem spát do stanu. Vzal jsem teda na Tatrovku do spacáku a spal jsem v tahu asi 13 nebo 14 hodin potom. No, je to strašný. No. Je to strašné. Takže, ale nedostávali jsme žádný prášky, to bylo bez prášků. Jenom nás sledovali, kolik děláme chyb a podobně. A musím uznat, že teda ta chybovost byla téměř nulová. Tak to je dobrý. Češi jsou odolní prostě. Mám tady skvělého SMS-ku. Vážení a milí, cepy a sudlice došly. Zbývají rycí vidle. Držme si pěsti. Díky a zdravím Libuše Dosedělová Brno. Hezký. Paní Libuše, děkujem za odlehčení. Děkujem. Tak je. No, ono, takhle, kdyby jsme jako Česká armáda se rozhodli nakoupit znova cepy a sudlice a řemdihy, tak se domnívám, že bychom nakupovali tak, jako i kdyby byly zhrubý kovaný oceli, tak bychom nakupovali tak, jako kdyby byly titanové a pozlacené. Ano, v ceně. Ano. Takže to je takový ten český zvyk, o kterém jsme už mluvili. No, je to strašný. Tak máme tady další otázku. Ježiš, teď se mi to ztratilo. Tak, jenom. Dobrý večer. Většina Čechů je bohužel stále zmasírovaná sdělovacími prostředky pod správou cizích a odcizených rozvědek a ekonomicky prostřednictvím hypoték, leasingu, dluhových pastí a lichvy natolik, že to na článek 23 zdaleka nevypadá. Proto si myslím to samé o mnohem a mnohem sofistikovanější práci lidí strany odporu. Problém je i v tom, že lidé jen tak někomu nedůvěřují. To proč je na strašně dlouhou diskuzi. Zdravím, Petr S. Vogatisburg. Petře, ten Vogatisburg se mi hrozně líbí, protože to byla úžasná bitva u toho Vogatisburku a sám ukázal, že se těch Němců nebojí. Prosím. No, ono tohle je, víte, tohle, takhle, v současné době je, co se dá asi opravdu dělat, aby, protože tady pokud, dívejte se, pokud začnete organizovat nějaký odpor, tak si vemte, jak to dopadlo s domobranama. A to bylo víceméně takové nevinné, že domobranci ty se združovali, jednak říkali, dobře, budeme v rámci obcí si řešit bezpečnost, když ta policie je jí málo, že jo, těch měšťáků a obecních policajtů je čím dál míň, jak si jejich práce vážím, jo. Stejně tak jako policie státní, kde odcházejí lidi, protože už říkají, hele, tohle fakt, ten režim se tam nedá tak úplně vydržet, tak spousta lidí odchází pryč a vzniká tady obrovský bezpečnostní vakuum, který není vyplňovaný. Ten stát jakoby přebírá na sebe funkce, které není schopen plnit. Jo? Čili ano, existují tady konkrétní hrozby, kterým bychom se měli nějakým způsobem jako lidi stavět. Problém je v tom, že jednou z těch hrozeb je i naše současné politické vedení, které ohrožuje existenci českého státu, i když on už ten náš čas stát do značné míry zanikl, protože zanikly schopnosti, které by ten stát měl mít. Ať už samostatná zahraniční politika, nebo samostatná obranná bezpečnostní politika, armáda schopná bránit stát. Tohle všechno zmizelo. To nemáme. Nemáme vlastní ekonomiku, my nemáme vlastní banku.
Česká republika má sice Českou národní banku, ale nemá žádný bankovní systém, který by vycházel vstříc. Byla tady Českomoravská investiční banka. Kde je? Dneska o ní neslyšíte. Neslyšíte, ano. Jo, měla podporovat podnikání. No neslyším. Jedině, co se tady řeší, kdo dostane jaké dotace od koho. Jo, dotace. A to je korupce. Ano. Takže my máme ten problém, že nemáme stát. Máme problém, že ten stát nemůže tím pádem, když ho nemáme, tak nemůže plnit tady tyhle ty funkce bezpečnostní. Ale lidi, když se proti tomu začnou stavět jako jednotlivci, tak dostanou vulkanizovaným učitelem marxismu, leninismu, že jo? Jak se říkalo obuškům, buml. Takže na ně prostě naskotačí nějaká parta, která je rozežené, ty největší křiklouny zavře a je vystaráno. No. Takže jediná možnost, jak tady tu partu porazit, je zrcadlení. To znamená využít politické metody boje. A v příštích sněmovných volbách je vymíst celou tuhle partu. Prostě dostat, najít lidi, kteří budou schopni a ochotní opravdu najít vůdce, kteří budou schopni ten stát převzít trošku. Začít ho směrovat jinak. Protože to nezměníte jen tak. Ona to není sranda, protože ta státní správa je v totálním rozvalu. A tam se to musí začít budovat úplně od začátku. Jo? To je pravda. No, uvidíme, jak se to vyvine. Ale já tady zatím nevidím moc toho dobrý východisko. A každopádně lidi, pokud se budou stavět na zadní, tak dostanou po papuli. Čili jediná možnost, jak to projevit tu vůli lidu v úvozovkách, je politicky. A jak říkám, vymíst tuhle tu partu ve volbách, opravdu je vymíst. Tím, že lidi se zaktivují a budou volit někoho, kdo nebude vykládat a psát prostě 100-stránkový programy a vymýšlet kraviny, ale řekne, chci změnit státní správu. Změny ve státní správě a uděláme to takhle. Chci změny ve školství, protože potřebujeme vzdělaný a kvalifikovaný lidi. Nepotřebujeme v neziskovkách blbce. A chceme, co chceme zásadně, je zákon o neziskových organizacích. Fara. To znamená, žádní agenti, který tady berou zahraniční peníze, musíme vědět, koho tady máme, kdo nám tady působí. Přesně tak, jak mají Američani. A teď si vemte, co se dělo vůči Georgia, což je... Meloni. Teď jsem to zrovna říkal anglicky. Gruzie. Jo? Co se děje v Gruzii, kde přijali zákon, který je čajíčkovej odvar vůči americkému. Jo, a jaký peklo teď dělají Gruzincům. Ano. Jo, Evropská unie jak tady vyřvává. Kdyby vyřvávali proti Spojeným státům, tak to bych jako... Prosím, proč ne? Protože tam ten zákon je daleko ostřejší a tvrdší a vlastně zabraňuje jakýmukoliv vnějšímu vlivu. Neřízenýmu a nesledovanýmu. Navíc je tam... U nás prostě to jede ve velkým, ve všech zemích v Evropě. Ano, jelo to i v Rusku, tam to zakázali. Ta Gruzie dobře ví, proč to dělá. Ano. Vím, že se o to snaží i to Maďarsko. Maďarsko. Takže, to přijalo. Prosím? Maďarsko to přijalo, ten zákon. Já vím, ale není to tak ostré jako ten zákon Fara. Ten byl od roku 1938, co to bylo přijatý, tak byl třikrát novelizován a třikrát zpřísňován. Jo. Když se našla nějaká cestička. Ano. A ono, tady for je v tom, že to Rusko tady nic neplatilo. Tady neplatili žádný organizace velký, tak jak tady je Serošovy organizace a tak dále. Tady nic takového nefungovalo. Jo? Ne. Akorát se furt tvrdí, jak lidi berou ruský prachy, to je blbost. No, není důvod. Není ani odkáď. Jo? Že tady nebyly nějaký ruský nadace, který by platili ve velkým někomu. Nebylo no, nic takového. No ale tak jako to je otázka samozřejmě, jak se k tomu postaví ty lidi, kteří budou chtít do těch voleb jít a opravdu něco změnit. Protože jedna věc je chtít dostat se do sněmovny a druhá věc je chtít opravdu reálně něco změnit a mít jasný
jasnou vizi, ano. A dvě až takový tři až čtyři zcela jasný cíle, co chci udělat, abych tu vizi začal plnit. A to je volební, to je problém volebního programu pro 4 roky po volbách příští rok. Tam nemůže být program vymeteme Fialu. To se musí brát jako samozřejmost. Ale podstatně chceme tohle. Tak. A ne jako anti-Babiš. Nechceme Babiše. Dobře, to bylo krásné, protože tomu pomáhali média. Ale nebylo to k ničemu, jak se ukázalo. Nechceme Babiše a dostali jsme Fialu. Jo, takže ne, tohle ne. Musí se na to jít úplně jinak. Bodlesa. Tak, pane Štefec, nádherná závěrečná slova našeho pořadu. Musíme na to jít od lesa. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám příjemné, krásné léto a zase za nějaký čas se ozvu, abychom si takhle tady po vlnách Svobodného rádia popovídali, ano? Dobře, budu s tím počítat. Děkuji za přání. Já samozřejmě přeji všem posluchačům, přeji i vám krásné prožití léta, hezkou dovolenou, protože předpokládám, že většina posluchačů tu dovolenou má teprve před sebou, chystají se ji prožít v klidu, v rámci možností, doporučuju bez mobilů, jo, a podobných zhůvězilostí a krásně si odpočiňte a můžeme se tady zase za nějakou dobu sejít určitě. Tak jo, přeji ještě jednou hezký leto a dobrou noc. A dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu s panem skvělým, panem Štefcem všechno. Já se s vámi loučím a zítra se neuslyšíme, protože nevysílám. A tak vůbec přeji hezký, krásný víkend. Dobrou noc.